kuchyňky. Jdeme tady dělat... To si půjčím na chvilku. Proč? What? To nebylo na moje jídlo. Naše papání. To máš. Takže ještě bychom tady... Jo, vlastně já jsem chtěla udělat ty. Dobrý, takže si tady nakrájíme... Ano, toto je recept. Krájíme si nějakým netupým nožem, prosím vás. Ty nože jsou brutálně dobrý, jako já nevím, kde je koupili, jo. Rohlíčky na jednohubky. No, za pajsky. Tak, teď tady máme nakrájený jakoukoliv prostě pomazánku nebo salát. Elo, cože je to za ten? Pikantní sírová. Ano, pikantní sírová pomazánka, Ta je prosím vás. brutálně dobrá.